Ahoj stavebníci, vítejte u dalšího videa projektu E4 Dům své pomocí. Tentokrát se opět zaměříme na koupelnu a konkrétně na hydroizolaci sprchového koutu a zbylých částí koupelny. Bez ohledu na to, zda svou koupelnu rekonstruujete nebo stavíte úplně novou, je hydroizolace pod obklady a dlažbou klíčovým prvkem. Proto doporučuji, abyste toto video sledovali až do konce. Tak pojďme na to. V minulém videu jsme se věnovali instalaci odtokového žlabu ve sprchovém koutě a vyspádování podlahy. No a než budeme moci přistoupit k lepení obkladaček a dlaždic, je nutné provést důkladně hydroizolaci stěn i podlahy. Na začátku všech prací zkontrolujeme stávající podklad. Na stěnách ani na podlaze bychom neměli mít výrazné prohlubně ani výstupy. Nejčastěji se s těmito v uvozovkách problémy setkáme v místě budoucích vodovodních baterií či napojení odpadu. Špachtlí nebo zednickou lžící všechny nánosy omítky a jiných zbytků stavby oškrábeme a pomocí vysavače se zbavíme prachu i zbytků omítky. Před nanášením vyrovnávací vrstvy je třeba povrch napenetrovat. My jsme v rámci systémového řešení použili kontaktní můstek Baumit Super Primer. Před nanášením kontaktní můstek důkladně promícháme a v případě potřeby můžeme podle doporučení výrobce přidat až 100% vody, avšak pouze v případě savého cementového podkladu. Na očištěná místa v předchozím kroku naneseme kontaktní můstek Baumit Super Primer štětcem a před prováděním dalších prací počkáme na jeho dokonalé zaschnutí. Doba vysychání je závislá na vlhkosti a teplotě. Za optimálních podmínek je nátěr vyzrálý již za 30 minut. K opravě nerovností používáme rychle tvrdnoucí vyrovnávací maltu pro stěny a podlahy Bamacol Precizo Speed. Maltu, které by nejspíš většina nás stavebníků říkala lepidlo, namícháme pomaloběžným míchadlem a všechna připravená místa ošetřená kontaktním můstkem opravíme tak, abychom získali rovný podklad. Následující den nás čekala aplikace první vrstvy hydroizolačního nátěru včetně bandáží. No a protože jsme chtěli mít jistotu, že ve videu budeme postupovat správně, pozvali jsme si na odborný dohled profíka z Baumitu. Ten nás upozornil, že nejčastější chybou při provádění hydroizolace v koupelnách jsou kulaté rohy, které následně komplikují obkládání stěn. Proto je lepší všechny rohy raději lehce proškrábnout do hloubky, abychom vznik kulatých rohů minimalizovali. No a protože při kontrole a odstraňování zbytků omítky jsme v koupelně znovu nadělali nepořádek, přišlo opět na řadu důkladné luxování. Liniový nebo chcete-li sprchový žlab si před nanášením kontaktního můstku můžeme například přelepit izolační páskou, čímž předejdeme jeho zašpinění. Kontaktní můstek Baumit Super Primer před aplikací promícháme míchadlem a pomocí válečku jej naneseme všude tam, kde plánujeme použít hydroizolaci. U nás to konkrétně znamená na stěny sprchového koutu, na stěny kolem vany a také na přizdívku za umyvadly. Na podlahu budeme kontaktní můstek i hydroizolaci nanášet pouze ve sprchovém koutě a v pruhu po obvodu celé koupelny. Na zbytek podlahy ji budeme nanášet až po obložení všech stěn. I přesto, že pro nanášení kontaktního můstku používáme váleček, pravděpodobně se u některých detailů v rozích a v místě vodovodních baterií nevyhneme aplikaci štětcem. Po zaschnutí kontaktního můstku si připravíme těsnící pásky Baumacol Strep Plus.
Pro vnitřní a vnější rohy využíváme hotové tvarovky, které si do rohu rozmístíme, a těsnící pásku Baumacol Strap Plus pomocí nůžek nebo odlamovacího nože zkrátíme na požadovanou délku. Mezi rohovými tvarovkami měříme pásku tak, aby začala a skončila vždy v místě vykrojení rohové tvarovky. Hydroizolační vrstva v koupelně bude tvořena připravenou hmotou Baumacol Proof, kterou pouze rozmícháme míchadlem, ale za žádných okolností ji neředíme vodou. Hydroizolaci můžeme na stěny nanášet válečkem nebo hladítkem. V prvním kroku si hmotu Baumacol Proof aplikujeme do všech rohů a koutů, abychom do ní mohli vložit rohové těsnící pásky. Pomocí zenické lžíce či špachtle rohy důkladně vytvarujeme a vyhladíme. Mezi hotovými rohy můžeme na styk podlahy a stropu nyní aplikovat připravené těsnící pásky. Pro snadnější práci si pásek můžeme podélně přehnout na polovinu a vytvarovat v ruce. Při tvarování bandáže v rozích se mi osvědčilo použití malé zednické lžíce a špachtle zároveň. Díky tomu si mohu bandáž v rohu přidržet a současně přimáčknout ke stěně či podlaze. Snadněji se tak předejde nežádoucím kulatým rohům. Připravené těsnící pásky s otvorem lze pořídit také na vyústění vody. Díky nim bude izolace tohoto detailu daleko snadnější. Na velké plochy stěn či podlahy nanášíme hmotu Baumacol Proof buď hladítkem nebo válečkem. Při zpracování pomocí válečku není žádoucí utahovat stěrku do hladka, ale je žádoucí docílení pomerančové struktury. Ta nám indikuje požadovanou minimální tloušťku nátěru.
Při použití válečku buďte však opatrní v rozích, kde máme těsnící pásky. Váleček by mohl těsnící pásky odlepit ze stěny. V takovém případě přitlačíme těsnící pásku zpět zenickou lžící nebo špachtlí. Bandáží ošetřujeme také přechod podlahy v koupelně a vyspádované podlahy ve sprchovém koutu. Kolem sprchového žlabu nyní naneseme pouze hmotu Baumacol Proof a bandáž zde budeme aplikovat až při nanášení druhé vrstvy hydroizolace. Tu můžeme aplikovat zpravidla již po 4 hodinách. V případě, že jsou na podlaze a v rozích vidět vlhká místa, která musí ještě zaschnout, není zatím možné pokračovat v aplikaci další vrstvy. Po ověření celoplošné vyzrálosti první vrstvy je možné aplikovat druhou vrstvu hydroizolační hmoty Baumacol Proof. Na stěny jsme ji nanášili hladítkem a následně válečkem vytvořili pomerančovou strukturu povrchu. Kolem sprchového žlabu jsme nalepili samolepící bandáž, kterou výrobce žlabu dodává jako součást balení, a celou podlahu sprchového koutu přeizolovali hydroizolační hmotou. Před lepením obkladů a dlažeb je nutné nechat druhou vrstvu hydroizolační stěrky vyzrát minimálně 24 hodin. Mezitím jsme kontaktní můstek Baumit Super Primer aplikovali válečkem na zbytek stěn v koupelně. Když měl obkladač všechny stěny obloženy a vrhnul se na další koupelnu v domě, my jsme mu mezitím připravili kontaktní můstek a následně dvě vrstvy hydroizolace také na podlahu. Hydroizolaci v koupelně máme hotovou a já doufám, že se vám dnešní video líbilo a pomůže vám při realizaci vaší koupelny. Těším se na viděnou u dalšího videa, do té doby se mějte pěkně a ať se vám daří.